Dámy a pánové, dobrý den. My tu dnes představíme další novely z dílny TOP 09. Jak víte, tak TOP 09 před 2 lety sestavila takzvaný seznam nesvobody, kam jsme dali všechny právní předpisy, zákony, které byly schváleny předchozí vládou a které omezují a šikanují občany České republiky a speciálně omezují a šikanují malé a střední podnikatele v České republice. Řekli jsme jasně našim voličům a obecně občanům České republiky, že chceme tyto šikanózní zákony postupně odstraňovat a dneska vám předkládáme další dvě novely, kde se snažíme obnovit prostor svobody pro české občany, pro české podnikatele. Na úvod řeknu, jak víte, tak jsme připravili, před 14 dny prezentovali novelu daňového řádu, která se týká takzvaných zajišťovacích příkazů, kdy finanční úředníci dnes tento mimořádný instrument mohou sami užít a zablokovat majetek podnikatele. Praxe ukazuje, že pod vedením ministra Andreje Babiše tento instrument byl zneužíván vůči nepohodlným podnikatelům. Proto jsme předložili novelu, kdy o zajišťovacím příkazu nerozhoduje anonymní úředník, ale přímo soud. Tuto novelu jsme včera předložili a já mám radost, že se k ní připojili i ostatní politické frakce. Tuto novelu podepsali poslanci za ODS a poslanci za STAN. To znamená, novela bude prezentována TOP 09, panem předsedou klubu Kalouskem, zástupci ODS a zástupci STANu. Na tom sami již vidíte, že se jedná o citlivý společenský a politický problém, který je nutno řešit. Dámy a pánové, my jsme na minulé schůzi ve spolupráci s dalšími kluby marně usilovali o úlevu pro ty nejmenší podnikatele z elektronické evidence tržeb, pro ty, kteří nejsou plátci DPH, to znamená pro ty, jejichž roční obrat je do 1 000 000 korun. Jakkoliv jsme jasně doložili, že v těchto případech nemůže se jednat o daňové úniky, které by byly v miliardách, naopak nemůže se jednat téměř o žádné, vládní strany odmítly tuto novelu a zamítly. Nám nezbývá nic jiného, než předložit návrh na zrušení celého zákona o elektronické evidenci tržeb. Říkáme zcela odpovědně, že tento projekt se minul se svým cílem, který byl prezentován jako narovnání podnikatelského prostředí. V tomto případě prostě zcela ten projekt selhal, nedošlo k narovnání podnikatelského prostředí, naopak došlo jeho k pokřivení. A jediný cíl, který byl naplněn, je, že to výrazně zvýhodnilo velké firmy a řetězce proti malým obchůdkům a malým hospůdkám. To znamená, poškodilo to nejvíc ty nejmenší podnikatele, kteří dokonce v řádu stovek zavírali své živnosti. Chceme znovu otevřít debatu o tom, že v téhle zemi by neměli být likvidováni malí podnikatelé a že je potřeba tento projekt zrušit. Ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Další ze zákonů, který jsme předložili, se týká změny trestního zákoníku. V minulém volebním období byla do trestního zákoníku přidána 3 nenápadná slůvka, a totiž, že i příprava trestného činu krácení daně je trestná. A my bychom rádi, aby tato 3 slova, tedy příprava je trestná, ze zákona zmizely, protože se jedná opět o velmi snadno zneužitelný instrument. Hranice mezi krácením daní a optimalizací daní může být velmi tenká a nejasná, ale je nemožné nebo nechceme připustit, aby úředníci měli pravomoc takto snadno vlastně napadnout podnikatele. A chceme, aby opravdu jsme využívali instrumenty, které už v zákoně jsou, ale nikoliv tedy poukazovali na často poctivé podnikatele jako na podezřelé, jako sprosté podezřelé. Protože už samotná příprava je dnes trestným činem. Domníváme se, že ta specifikace by měla být minimálně lépe v zákoně určena, nikoli v takto vágně. A přestože tedy to nebylo v minulém volebním období dodrženo a
zákon obsahuje jenom velmi vágní formulaci, tak jsme se rozhodli celou tuto formulaci vypustit. Navrhujeme, abychom tento trestný čin v našem trestním zákoníku vůbec neměli. TOP 09 stojí na straně podnikatelů, zejména poctivých podnikatelů, a nechceme, aby z nich stát dělal sprosté podezřelé.